Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady paintball. Jo. Vendu napadlo, že jsme se mohli vsadit o výhru, takže teďka budeme mít víc náskok, protože já tady kecám. Aha. Ale kdo vyhraje, musí, nebo ten, kdo prohraje, tak musí dát tomu, kdo vyhraje, 1000 Robloxů. Ano. Moc se mi do toho nechce upřímně, ale půjdu do toho, je to jako prostě pro kanál. Taky ten hec, víš co. Jo, jo, přesně. Ale prostě... úplně se bojím, že to, chápeme se. Ale ne, ne. Že mi to dneska nepůjde, jako předtím na tom streamu. Ok, to Maki teďko bude taková ta, ne že vyhecovaná, ale jako nebude vědět jako, chtějte pomoc, ne? Jo, já si myslím, že přesně tohle budu já. Zrovna tady máme jakoby všichni proti všem. Aha. To mi moc nejde. To by je celkem, jo. Já jsem furt mrtvá. A kolik už máš zabití? Já už mám 8. Nevím, 2. I to bude možná moc. Jak je moc? Ne, tentokrát si myslím, že to bude v pohodě. Nevím, nemám ráda tohle všichni proti všem, protože... vám jdou dozad a takhle, což u klasického jakože týmy, tak tam prostě nikdo za váma nejde, jakoby, no chápeme se. Rozumím diváky, neboj se. Prostě tady to je ze všech stran. Nicméně lidi můžete říct třeba nebo napsat do komentářů, pokud byste chtěli podobné zase takovéhle challenge, tak můžete třeba napsat do komentářů o jaké, nebo jakou challenge byste třeba takhle v paintballu s Maki mohli udělat. To já než někam dojdu, tak ty lidi jsou mrtví. Že jako, vy určitě víte, že oba dva spolu jako furt soupeříme Frey v paintballu, tak určitě můžete třeba napsat, o co bysme se měli takhle vsadit s Maki. Co ty na to? Ty vogo, ani omylem. Jakže ani omylem? Ne. Lidi, pište nějaký tam do komentářů, bude to super. Věřím tomu. Maki, já tě vidím, zabil jsem tě. A teďka mi to nejde, a mě to... Aha, žere úplně. Ale... Ne, jako fakt, ale... To půjde. Fakt. Mě to dneska pé zase jde. Mě to pé baví. Mě ne. Mě to právě dneska... Já chci klasickou hru, ne tohleto. To je prostě honba za... Za čím? Za kilama. No, tak o to dneska jde. Ne. Ahoj. Do... Já budu zprostá. A proč? Václavem. Já. Není blbý připomínky, nebo se naseru a vybru to. Aj. Ne, dobře. Ne, jako fakt, já se srandu nedělám. Je, level up mám. 59 už. No, vidíš. Celkem jako šílenství. Ale vím, že jak jsem tady... Jak mě mohl zabít? Vím, že jsem tady viděl i nějakou holku, která má dokonce level 100 jednou. Oh. Jakože proč ne, ale jako fakt, co mě... nebaví, tak jsou tyhle ty prostě všichni proti všem, nemám to ráda. A nejde mi to. Nejsem jako až tak jakoby pohotová, nebo no, nejsem prostě pohotová jednoduše. No, jako já to chápu celkem, no. Já než se rozkoukám, tak jsou všichni mrtví. Ale... Je to, tady v této modu tady taky v té pohotovosti hodně, no. No právě. No právě. No právě. Já musím říct, že já mám skoro všude turety, tyjo. Je, já jsem viděl Maki, jak odletěla. Jo. Hej. To seš ty? To byla moje tureta. Sorry. Jaký sorry, to neprominu. Ty vogo, oni jsou všude. Pardon. Pardon. Oni jsou všude. A nejde mi to. Najednou jsme se o něco vsadili a už to jede. Jo, nesmíte se vsázet, nebo až na konci. Jak jako na konci? No mě to vždycky rozhodí. Počkej, na konci, jak to myslíš, jakože no, ty vyhraješ a řekneme si, no a tuhletu hru jsme se vsadili o tohleto a ty mi to teď dlužíš? Jo. Cože? To bych brala, ty jo. Ale takhle to Maki nefunguje. A mělo by. Dobře, takže když vyhraju, tak potom mi budeš něco dlužit? Ne, teďka ne, teď už se to nepočítá. Jaký nepočítá? Ne, teď už jsme se vsadili před. Jo, to jo.
Ale že jako, takhle by to potom taky fungovalo asi, viď? Ne, to zase ne, ale tak... Jasně, takže u tebe ano, ale u mě ne. Jo. Co? Prostě jsem nervózní a všichni jsou rychlejší než já. To je šikana tohleto. Jo. Oni mě šikanujou. No, no. Ale jo. A nemám tady ráda, než někam dojdeš, tak tě zabijou. Je, pardon. Přesně o tom mluvím. Pardon. Tak já tě zabíjet nebudu, jo? Bereš? Ne. Ne? Ne. Takže chceš, abych tě zabíjel? Ne. Jaký odpoj ne? Se. Ne, ne, ne. Já jsem si řekl, že tě nebudu zabíjet. Ten bys umřel. Cože? No, protože tam byl ještě někdo jiný za tebou. Ojojojojojojojojo. No ale fakt, Vašku. A proč tady jsou dva kluci, co vypadají úplně stejně? Nevím. Jaký? Mají červenou mikinu. Červenou mikču mají. A něco na hlavě. Jau, někdo mě nějaký zabil. To s tou červenou mikinou zrovna. A než se někam chcete zaměřit, tak vás někdo už ho zabije, Václé. Pardon. To víš, já nerad. Bože, já jsem fakt dneska marná. Nejenom dneska. Nevadí, příště bude lépe. Myslíš, že? Jo, příště prohraju zase já. To by bylo celkem fajn. Co? Máš pár říkat, no neboj, Vendo, to zase příště bude lepší pro tebe. Teďka je to pro tebe lepší. No a co? To mě nezajímá. Jo, hele, mě zbývá pár kilů a já se dostanu na první místo. No super. Ty nejsi za mě ráda. Ne. Ale no tak. To je hrozný. Jo. Jaký co jo? Máš říct, že pro mě je to hrozný. Chudinko. Jo. Takhle to má být. Ne. Jaký ne? Do prčíc. Jseš ale přímo... Dobrý, jseš přímo za mnou, ale... Takže jsme jako vyrovnaný. Jak to stíháš se furt na to čučet? No můžeš dávám tap. Ty vůbec nesoustředíš, ale nahoru. Jo, soustředím. Už mám 82 kilů. Jako docela to tady jako jede, abych se přiznal teda, no. Docela to jako jede. Já tady někdo má ten radar a ne radar, kecám. Drona. No. A je jakoby za tou, za stěnou. Jo? Jo. Právě teďka jsem ti ho zabila, jo? Takže buď rád. Je, já jsem ho chtěl zabít já. Nějaká holka mě zabila, boha. To je šílený dneska. Já nevím, proč mi to dneska nějak jde. Asi jsem neměl dneska dát tu sásku, veď? Ne. Měl jsem jí dát příště. Jo. Dneska to nejde mně. Prostě... Já si myslím, že vy to znáte lidi. Že prostě někdy máte období, že to dá, někdy zase ne. A pak no, vás to úplně sere, když vám to nejde. Je, jako je to tak, ale no. Včera, kdy byl vlastně, no především, kdy byl stream u Maky, tak to nešlo zase mě, no. To já byl úplně mimo. Jsem vůbec nechápal, co mám dělat. Přesně. Tak jo, bude zábava. Mhm. Ty kráso. Já se naschvál nespawnula. Já to věděl, že to uděláš. Já jsem to věděl. Ej, zmetku. Ach, boha. A tak neba. Kolik tak máš... to snad bylo jasný, ne?
To, já bych to udělal taky asi, no. No, tak vidíš. Ne, já bych ti dal kill zdarma, víš. Co kecáš? Já nekecám. Vendo, já tě znám. Ne, ne. A... Oh, bože. Co lidi, udělali byste to taky? Zabili byste se? Na schvál. Ne. Odpovídám za ně hromadně. Jasně, takže byste pro Maky vzali, dali jako prostě radši kill, jo, ať má prostě body navíc, viď? Nebo tak, jak to myslíš? Takhle? Ať máš body navíc. Ty kráso. Hej, mám, co si všimnu, že už mám 500 tisíc. Oh, dobře ty. Ale nevím, co bych si za to měl koupit. Ne, ne. To byl mě někdo jiný. No, škoda. Někdo ze strany. Ježišmarja, nějaká holka zas mě zabila. Tady to jako jede. Ježiš, ta holka tam je zakempená prostě a jenom drží to tam. Jo. Jo. Já myslím, že ta holka jak tam měla právě tu sentrinu, nebo co to měla, ne. Drona. Toho drona, no. Jo, má tam furt je. Už je mrtvá. Do prčic. Jich ví tak málo killů prostě a ne. Ne. Ty jsi taky stováka? No jasný. A proč ne? Ne. To zákaz. Machino. Ano. Mě furt zabíjíš, ty máš všude turety. Co kecáš, mě hned zabíjíš ty. Ne, ne. Jo. No a jemu si dala kill. No, protože jsem nevěděla, že má nukleárku, ne? Protože to neříká jako ty. Hrozný. Ale dobrý, já už asi nemusím asi hrát, viď? Proč? No, tak už je to jasný. No a co? Ne, dobře. Ne, ne, já jsem si zrovna chtěl nechat zabít. Proč mi to neřekneš taky dřív? Jako já tobě. Zmetku. Hrozný. Hele, jen prostě o pár kilů mám míň, no. Ukaž o kolik. No, jakoby jo. Ani teďka jsem to už nechce načíst. Tak hrozný to není. Ne, to paráda. Na to, že mi to nešlo. 113 kilů je to fakt parádička. Jo. Teďko jsi měla streak 13. No a co to je? To je kolik jsi dala kilů za sebou teďko. Bez smrti. Oooo, chustý. Jo. Oh, ok, lidi, tady to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo, bohužel jsem prohrála. Příště to napravím. A... něco vymyslíme, že jak můžete psát do komentářů, co byste chtěli za nějakou takovou výzvu opět. Nebo jo. Sásku, nějaký tipy. A uvidíme se do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.